Co to se kraje? Ahoj všichni, tady budu Cili a dneska jsem si chtěla zahrát nějakou hodně zvláštní hru a tak jsem vám do komunity napsala, abyste mi nějaký psali a tohle mi přišlo jako hodně zajímavý. Takže mi můžete možná psát do komentářů a pokud se vám tohle bude líbit, tak z toho možná udělám sérii, že budu prostě zkoušet hodně zvláštní hry v Robloxu. Aby to nebylo jen adopmí, tak je nový rok, takže doufám, že si ho zatím užíváte. A dala jsem tam tu písničku, protože je hodně zajímavá. Mně se to docela líbí. Tady penízky. Kills? Tady se killuje? Jo, tady má jeden kill. OK, sure. Jo, takhle můžu se točit a ta ruka mi lítá, to je hrozně štipný. Víte, že se moje ruce můžou jako prodloužovat? Šopík! Jo, bacon! To je hustý. Magnet sticky. Coins, myslíte, že jako se mi pak budou vydělávat coiny? Tohle je hodně zajímavá hra, vůbec nevím, po co tady jako go, asi prostě sbíráte coiny. Jej, tam jsou coiny. A možná pak si kupujete nový ruce, jako sure, asi. Vy taky chtěla to letadélko. Myslíte, že já můžu s těma jako potom létat? Jako tenhle týpek? Se líbí prostě skakají na hamburgeru, to je úplně, jako to dělám každý den, že jo, takže je dobrý. Jo, myslíte takhle? Já chci zkusit někoho, tak jako... No. Počkej. Tak, takhle. Takhle bych ho mohla mlátit. Když bych ho takhle mohla mlátit. Jo, koukejte, já mlátím. To je vtipný. To se mi líbí. Jo, počkejte, já můžu takhle jako chodit? Jako s těma rukama? Prostě... Ježíš, já jsem se zamotala. Bednička, doufám, že tam bude hodně coinů. 10, to je dobrý. A já nevím už, kolik má coinů. Tady ani není vidět, jo, tady to. Oh, 28, to je hezké. Tak já si koupím bacon. Jej. Bacon. Tak jo. Ten venek je hodně zajímavý, musím říct. Jo, tady je to parkour, tak let's go. No. Tak to je docela těžký. Ty jo, jak to udělat? Jako, ví, tak ne, no. Já zkusím něco, takhle. Oh, já se nějaké můžu přichytit. A pak ne, no. Ty jo, zajímavý. O, oh, 2 coiny, další, ty jo. Boháč. Když mi vůbec nejde na ten pucel. Ne, ani nevyskočím na něj. Oh, malé. Komu by to bylo asi OK, jo, ale ono to dělá hrozně divný, jako... aerobický věci prostě ty ruce a je to hrozně nepříjemné. Když za váma vláčí prostě jako 2metrový ruce, ježíš, prostě nejde. A nebo, kdybych si tam možná přichytila na kota, a nebo na tu knihu. Jo, koukejte, jsem přichycena na kuc. Jo. Můžu ještě na tu knihu. A víte, jsem na té knize. Jo, koukejte, no. Jo, tak co kdybych šla takhle prostě. Jo, to by možná šlo. Jo, a teďka. Jo, a jsem tady prostě, easy. Teď půjdu na ten, jasně, on je to jumper, čekejte. Že, jasně. No. Hele, ale už víme, jak se tam dostat, jo. Prostě musíme použít naše ručičky. Tak, prostě ručičky, easy. Jako to přece vůbec nejde, ne, jako bez ručiček. Jo, ručičky. Jo, koukejte. Jsem tady. Tak to není zase tak hrozný. Nevěděla, že vůbec mají takovou sílu ty ruky. No. Nevadí, no. Je to dost zajímavý tenhle parkour a docela mě to baví, ale musíme se přesunout dál. Já můžu vlastně takhle i chodit, tak to mě baví. Ale ráda bych to letadýlko. A nebo to nikdo nelítá tím letadlem, protože já bych tím moc ráda lítala. Jo, just saying, jo, jako. Víte co, já se na za to letadlo přichytím. Jo, počkejte, to musím nevychytat. Dělej, přichyť se. Oh, vidíte? Je, já jsem na letadlu. To je docela impresiv, že? Já lítám, to je super. Nevím, co uděláme dál, ale jdeme prostě vyskočit na... Ale víte co, mně se líbí, že můžeme prostě šplhat tady třeba a takhle, vidíte prostě a jsme za chvíli jako nahoře. Jenom mi dělá trošku problém jít, jsme už tady, dobrý. Co kdybych si vzal banánek? Dobrý. Co kdybychom se začali vařit ve vodě? Už jsme dole. Co dělají týpci tady? Dělají Mistr, tyhle dveře asi úplně nikam nevedou, nevadím.
Takhle se dopravuje rychle, no tak jo, jako teďka v moderní době. Viděli jste, jak mě to teďka... ještě jedno. Tahle hra podle mě za chvíli samozřejmě omrzí. Nebo jako obviously, jako. Že Arms, dáme si... Jo, tyhle, 70 to máme. Ne, nemáme, jenom 54 máme. Tak potom, někdy příště. Jdeme tady, koukejte, jak nám z toho vypálí. Ne, vidíte, my se musíme přichytit, protože tam je bednička. A tam taky, tak jdeme. Šo. A tam je další bedna. Jo, a to už pak budeme moc mít ty... Jo, yes. Ne. Jo, to pak budeme už moc mít ty ruce hustý. Vidíte, jak jsme to přidrželi? Profit bar. Jo, máme to. Jo, takže teď máme 85 koníčku. Se líbí, jak se můžeme prostě přepravovat mega daleký vzdálenosti docela rychle, tím jenom, že použijeme naše ručičky. OK, takže shop, koupíme si tohle. Jo, teď jsme největší. Víte, tyhle ty stojí prostě třeba milion robuxů nebo něco takového. Prostě hrozně moc robuxů to stojí a my to máme obalený všechny ruce, takže to je určitě hrozně drahý. Nebo gemstone to vypadá zajímavě. Ale úplně nevím, co je jakoby cílem té hry, asi si prostě kupovat skiny. Takže možná to blbnout s kamošema, nevím. Teď nás to vypálí. Jo, playground, tam jsem chtěla jít, vždycky. A co je tam? To je jakoby pokračování toho obíčka, co je tam? Asi jo, ne. Jo, to bude asi. To je zajímavý. Vidíte tam to? A nemůžu prostě PvPčko. Oh my god. PvPčko. Jo, mám tady meče i. Šup. Ne, on nás dal prostě, ale tak to není fér, jsme měli jako jenom jako hrozně málo životu. Not fair, sword. To je dobrý, viď, aby se také dobili a já je pak dobiju. Jo, ale on má asi mega good meče nebo něco takového. No jasně. Ale teď se určitě respawnu a můžu prostě dobít, že jo. Easy. Ale už má málo, vidíte, životu, takže už ho jenom dobiju. Ale nechci, aby ho dobila ta týpka, to je úplně nefér. Ne, on se prostě, on to lívnul. Oni to lívli? Ne, nelívli, dobrý. Tak to bych se urazila, musím říct, to bych se hodně urazila. Jo, tak můj goal dál bude prostě si koupit lepší meč, protože tenhle je fakt není nic. Ne. Tak teď zkusím dobít tu týpku. Nebo že by se lívla? Not fair. Můžu se prostě líbnout, když má málo životu. Tak tomu říkám dost jako hnusná věc. Hele, takže my si koupíme lepší meč a zkusíme tam někoho a rozbít. Jo, takže ty chceš jako odplatu. Jo, aha, to ona se zase líbla. Tak to jsou dost... Tak to já jakoby asi nejdu. Tak to je dost hnusný, kámo. To je dost hnusný, jo. Já se můžu teleportnout jen tak. OK, tak to beru. Tady je space. Jsme viděli, ne? Jo, to jsou ty hvězdičky, co jsme viděli ze zdola. Vidíte to? Tamhle je náš svět. A tamhle je naše... tak to je hezký. Máme volcano. Tak to je asi nějaká... Jo, to je mapa. Tak to není zase tak těžký, ne, když máme ty ruce, jakoby. Jakoby asi se mi to nechci dělat celý, ale koukejte, už jsme jakoby docela daleko. A je to docela dobrý, jo, jako docela mě to baví, ale nevím, co za to dostanu, takže asi půjdu pryč, bye. Treasure! Tak to je zajímavé. Jaká borka tady je? Já bych chtěla velký coin. Já jsem si konečně viděla mých to si děláš srandu, já jsem tady jenom jedna. Mých zasloužených 102 coinů. A já si jdu koupit nový meč. Snad to bude nějaký hezký. OK, to je zajímavý. 13 damage, to je dobrý. Kouknu, kolik měl tam ten damage? 5. To je dobrý. A my jdeme určitě do serveru, kde jsou lidi. Jej, tak tady možná bude někdo, tak jdeme na PvPčko. Je tu nějaký týpek. Jo, jenom toho se trošku možná bojím. No, i když. To nemůže být zase tak hrozný, ne? Když mám lepší meč, takže... Jo! To je moje první... zabití. Jej. Mě by zajímalo, jak takhle vypadám, prostě. OK. Jo, ona je možná AFK, takže já ji prostě můžu takhle zabíjet a
udělat si nějaké steriko, chápete, kill, hodně kill. Jo, já si prostě můžu jít takhle dělat killy, tak why not, asi jo. A ono už se líbila, ach jo, aspoň dva. Líbí se mi ta písnička. Jo, tahle hra jakoby na to, že je tak hrozně jako zvláštní, jo, že jako co to sakra je za nápad. A nechápu, jak můžou lítat jako s těma ruchyce, no, to bych taky chtěla. Jak můžou lítat? Jo, že je to tak divný, tak mě to jako docela začalo i bavit, jo, že jsem tam zjistila vlastně, o co tam go, jo, že třeba i jako to zabíjení docela zajímavý. A asi jako i klidně doporučuju, jo? Třeba když jako, nevím, nemáte půl hodinky co dělat, tak si to můžete zahrát. Nebo třeba s kamarádama jen tak jako pro srandu králíkům, chápeme. No nic, děkuji za tenhle komentář, že jste mi doporučili tuhle hru, určitě dejte další komentáře, like, odběr a u dalšího videa, ahoj!